Dobrý den lidi, dneska je to druhý díl u série Minecraft 1.8 verze. A dneska tak budu dělat farmu, ale nemusím tam nic dělat, protože jen tady si nastartuju svět a takže už jsem tady a vypadá to tam takhle. Tady mám ty prasata, který pak budu rozmnožovat a vypadá to tu jako takhle. A tady to je můj domeček, pokud jste neviděli první díl, tak tam nic moc vlastně nebylo, tam jsem se dostal, prostě nějak zázračně se stala noc a já se neměl jak vyspat, načal jsem tam uhlí nějaký, zabil jsem jednou skeletona, chtěl jsem si ochytit psa, ale nestačilo to, pak jsem došel až semka a no, tak jsem měl problém s jídlem. A pak jsem došel až semka a tady jsem si postavil domek, tak a hlavně jsem tam měl omylem moc hlasité zvuky, tady už jsem se to snažil vylepšit a doufám, že to bude dobrý. Tak, no nic, musím si udělat motiku, protože jako správný farmář musím dodržet pravidlo a taky musím si tady pomoci dveře, aspoň využiju všechny dveře. Hop, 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 hop. Sakra, mi to nevyšlo. Nevadí. Jinak ještě tady budu kopat hodně. Hop, hop. Hop. Ne, sakra. No, tak to se mi vůbec nepovedlo, tak to jdu udělat takový krásně po staru. A teď si vezmu ještě jednu hlínu a dám semka první dorčku. Kam mám jí dát? Semka jí potřebuji dát. A teďka tak přijde osudový okamžik. Zase blbě. Jsem šťastný. Akorát hůř. Tak, teď tady můžu zničit tu hlínu, která tu nemá nějaké využití. Aspoň ušetřím nějaké hlíny. Ale pak budu muset vyrobit ještě žebříky. Jen potřeboval pár kamenek. Tak třeba na 2 motiky to by mohlo stačit. Ale ne, už je skoro noc, takže já si tady udělám takhle 2 motiky a nevím, kde to udělám, ale to je jedno. Už je skoro noc, já se bojím se. To nevadí, můžu si semka něco uklidit. No, mám tady 4 kosti, možná by jsem pak mohl zkusit najít nějakýho psa a ochočit si ho. To by možná bylo dobrý. Ale možná by jsem si vzal 2 psy, protože... Sakra! Tak jsem aspoň otestoval. Tak vezmu tady ten sugarcane, který tady byl. A zasadím ho semka, protože ten sugarcane má být u vody. Jo. Tak, už ho mám u vody a mám tady nějaký ty prasata. Ale ještě bych se rád kouknul, tady třeba zda tu nebude nějaký ten pes. Protože by se dost hodilo mít nějakýho psa tady. V Minecraftu, hlavně tady ty psy na verzi 1.8 jsou dobrý. A lidi, pokud se vám tohle video zatím líbí, tak nezapomeňte zanechat like. Co tady? Aha. Jsem si říkal, co to je. Vezmu tady nějaký vajíčka. A moc by jsem byl rád za odběr, protože mě to dost podpoří. Takže můžete si to když tak rozmyslet a odstranit ho, ale byl bych rád, kdybyste ho dali. Tak mám tady to kuře a asi musím před kuřatem. Proč ne? Lepší nápad nemám. Taky jak jinak.
nazbírám tady co nejvíc vajíček a doma si udělám farmu na slepice. Doufám, že 11 z toho nějaký slepice padnou. Potřebuji, aby z toho padly 2. Tady je protože krávy, tak musím mít ještě normální farmu, aby se nemohl nějak rozmnožovat. Ale z kráv mám 3 užitky. Nějakou kůži, tak by se mohl mít kožen brnění. Pak tam mám užitek jako sakra, to vypadlo. Pak tam mám užitek ve smyslu mlíka a ještě masa, takže by jsem asi tady dal krávy. No to snad ne, já nemám žádný vypečený maso, no tak to si počká na chvilku, teď musím jít domů a dám si tam vypečet nějaké maso. Tak, dám tady, nevím, tady to a ještě rychle rozkraftím tady dřevo a dám to tam. No, konečně se můžu najíst. Hop, ještě si vezmu to druhý, ať mám plný hunger bar, nebo skoro plný. Tak. A já tam možná dám ještě nějaký to dřevo. A můžu jít tady dát další sugarcane. A dost by se mi hodil nějaký kbelík, ale na to potřebuji železo, který je právě tamhle. A tam budou mobové. To je jasný. Vždycky jsou mobové věci. Takže... Počkat, já to udělám po staru. Tady dám nastavení peaceful. Teď se musí despawnout všechny monstra. No jo. Už tady mám na kbelík. Tady budu mít nějaký kbelík. Počkat, tady mám toho železa nějak hodně. Mám ho docela hodně. Tak to je dobrý. Tady mám co? Další, ale počkat, tady je toho železa nějak hodně. No, možná změnění verze na Peaceful úplně není to, co se dá v nějakého hráče Minecraftu čekat, ale když to chci jen osvětlit, tak nechci, aby mi tam překáželi zrovna mobové, třeba při osvětlování, aby mě tam neodpálil creeper. Já si to pak zase nastavím na normální, nebo já jsem dal lehký. Počkat. Kde se vypíná ty zvuky z jeskyně? Ale to jsou strašidelný. Ale tady podle mě méně strašidelný než v těch starších verzích. Ale pořád jsou strašidelný. OK, tak teď si to změním na lehký. Nechci tady mít moc skeletonů, protože na lehký obtížnosti je nejméně skeletonů prej. Což nevím, zda je pravda, ale když jsem to zkoušel, tak mi to tak trochu přišlo. Dám tam jedno uhlí a to mi všechno vypeče. No, dám si farmu, no, prvně by jsem na to mohl vyhradit místo. Ale možná by jsem si tady mohl udělat ty farmu na stromy, když už dneska dělám ty farmy. Tady dám jeden strom a jdu do lesa pro nějaký dříví. Protože budu muset tam dělat nějaký ohrádky mobů. A taky
nejen mobům, ale i těm různým věcem, protože já potřebuji mít ty ohrádky i té farmy, protože mě většinou, když mám farmu a nemám tam ohrádku, tak mi tam pak vleze nějaký mob a ten mi to zničí. Tady natěžím nějaký dřevo a vrhnu se na rozkraftění a mám ho podle mě docela dost. Tady těch 14 by jsem mohl překraftit na styky a ještě si vezmu, jak se kraftí ty, protože už si to tak trochu nepamatuju. A počkat, tak to nebude stačit ani náhodou. 49, no tak to je podle mě dobrý. Počkat, co se dělá takhle? Jo, dobrý. Tak těhle budu potřebovat pěkně hodně 6. Na každou stranu. A tady taky budu muset dát 6. Tak a mám jich 18. A ještě vezmu nějaký 3 branky třeba. Někdy nikdo neví, kdy zrovna bude potřebovat tyhle ty branky. Tak mám toho podle mě docela dost. A mám tady 2 dveře, samozřejmě. Mohl jsem dát jednu dvojitý, ale to je takzvaně moc práce. A kde by jsem to dal? Buď to by jsem mohl mít něco na střeše, ale to mi přijde jako blbost, protože oni jsou dost hlasitý většinou. Ale mohl by jsem třeba ty jedny dveře tady zbořit, protože s nimi těmadle moc nechodím. Vzít si je a tady vykopat 2 bloky a dát tam ty dveře a ty 2 bloky hlíny dát semka. A tady by se mohl to udělat. A tady se mi to docela líbí, takže tady takhle to hodím. Pořádně tady to hodím a mám to. Nějakou tu ohrádku už mám, teď tady dám tady to a zkusím štěstí z vajíček. Ježiš, jedna je dokonce tady. Semínka, pojďte a pojďte za mnou, pojď ty malá, pojď. Když já půjdu ven, tak jdou i ty ven, ale tady ta nemá mozek. Ne, kam zdrhaj. Hej, ty. Haló. Pojď. To chodí jen slepice. Tak dávej pozor. Jo, jak jinak, nic už tady nemám. Pojď. A musím jít pro další vajíčka. Dřív než bude noc. Tady jsem už byl, ale nevím, za to budou ty slepice. Jsou tu, ale nevím, kde by... Možná tady ani ty vajíčka už nemají, ale už musím jít domů. Už slunce fakt jako zapadá, ale ne. Tak to je nejhorší, co se mi mohlo stát. Mít hlad zrovna tady. Rychle. Plav. Potřebuji plavat. Kam se plav? Rychle, zpátky. Zpátky domů. Už musím jít spát. Rychle domů. Ale ne, už je noc. A rychle si jít vyspat. Tak, a teď se kouknu na achievementy. Musím si udělat chleba. Čekat, tak to nevím, zda zvládnu udělat enchantovaný zlatý jabko.
Ne, tak to asi nedám. Počkat, chcete mi říct, že já jsem neměl žádnou kůži? Já jsem žádnou krávu nezabil. To přijde takový divný. Slípko, pojď. No konečně, už jde. Ne. Ty mě nevidíš, protože trávu, ne? Slípko. Pojď. No dobrý, už jde. Ještě, že nikam daleko neodběhla. To je to důležitý, co se mi tady stalo. Hop. A teď pojď dovnitř. Ty já se tady zavřu. Kolik to osmědla. Mám to, počkej, já tam nechám vypíkat démon tady. Se tady ztratil, jak jsem jen viděl. Nestratil. Hele, jde další, tak pojď. Kdyby to byly ty velký, ty nejsou tak blbý a netočí se. A vidí přes blok trávy. Hej, zpátky. Pojď zpátky. Nebo s tebou bude konec, pojď. Ježiš, ta velká. Jak tam je jediná velká, tak vypadá docela viditelně líp. No můžu si udělat chestplate, ale to já v tomhle díle dělat nebudu, protože já potřebuji nějaký belík. Jelikož tady hlavně budu dělat nějaký ty věci s farmou, tak tady zvětším moji ohrádku, třeba takhle. Prostě tak, aby jsem tam neměl nějaký ty moby, který mě tam pořád štvou. Hop, a vyměním to za tohle, to tam dám. A počkat, musím si prvně dát někde neomezený zdroj vody. Tak, vezmu lopatu a ten neomezený zdroj vody, ten se mi tam vytvoří. Hop, tady dám jednu vodu. Jdu si pro druhou. Teď to musím vypočítat. Tady mám playblock, tady tohle a... Tak. Mám tu všude... Mám tu prostě neomezený zdroj, to nesmím vzít z těch krajů. Tak a teď na to zasadím tyhle semínka. Hop. A jen si počkám, než mi to vyroste, protože ty kosti si chci nechat, kdyby jsem třeba viděl nějakého psa. A z toho zase třeba udělám helmu. Nebo... Počkat, já můžu udělat jinou věc. Můžu udělat tady to. A tady to. Počkat, teď by se měl dostat achievement s tím... Ne, ten tady není.
Tady je tolik různých zvláštních achievementů. A to je jedno. Tady si můžu dát nějaké maso a mohl bych se jít kouknout na tu farmu s sugarcanem. Protože doufám, že už tady mám něco navíc. A nějaký ty 2 sugarcany tady se mi urodily. Tady můžu je dát semka. No úplně nejlepší farma to není. Ale nějak dobrá to je. Počkej, já bych tu jeskyni mohl asi zadělat. Protože já do ní nechci nikdy spadnout. No. Dělám to prostě, aby to pasovalo s terénem. No, tak to úplně s terénem nepasuje. Budu muset tady někde, aby to ale zapadalo s terénem, tak tady můžu třeba, tady to vypadá, ne? Aby to takové může být. No a zvučila se mi lopata, můj oblíbený nástroj a mě se zničil. Samozřejmě v Minecraftu, protože v realitě je taky lopata super, ale ne tak dobrá jako v Minecraftu. Počkat, teď mě něco napadlo. Počkat, mě něco napadlo. Tady pokácím tenhle strom a počkám si, než celý opadá. Ale počkat, co jsem potřeboval? Jo, pár hlínu. To je malinko. Aha, tak budu se zase rukou. Tak, aby to trochu zapadalo do terénu. Tak musím třeba 7 hlín. Už mám saplingy. Dobrý. A teď udělám tady to. Nice. A teď tam dám jednu vodu. Dojdu si pro druhou. A dám tam druhou vodu. A mám tady vlastně neomezený zdroj vody. Jo, varianta 2, protože tady to může člověk nabírat ze všech stran. To tady... Ne. Tak to tady trochu zničím. A koupím si kolik místo... 4 saplingy, počkat. 5 dokonce. Tak tady máme místo. Aby jsem tady měl všude tu trávu. Mám 29 semínek. Škoda. No nic, budu muset ještě tak nic moc potřebuji víc vajíček k tomu, aby se měl víc slepit. Rozmnožte se a už tady bude. No, výborně. A dám to nějak tak, aby vyrostly rychle. A ještě tady je samotný. Tak a myslím si, že to mám hotový, takže lidi, pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte zanechat like a odběr a
uvidíme se zase příště. Tak čau.